Slavnostní mše v kostele na nebevzetí Panny Marie v neděli 25. září byla tečkou za letošními oslavami 30. jubilea Charity ve Valašském Meziříčí. Mši celebroval otec Pavel Stefan, který s Charitou dlouhodobě spolupracuje. Já jsem především děkoval za to všecko, co se už podařilo. Vzpomínal jsem na těch 30 let. Já jsem ve farnosti 28 let, takže mohu říct, že po celou tu dobu téměř jsem mohl být při tom, co se dělo při našem charitním díle. Do budoucnosti přeji Charitě, aby dále rozvíjela ty dary, které od Pána Boha dostala, a abychom našli tu nejlepší cestu k tomu, abychom potřebným mohli pomáhat co největší míře. Součástí slavnostního dopoledne bylo vysvěcení 4 nových automobilů, které budou využívat pracovníci Charity k jízdám za klienty. Náš vozový park je velký, my pro zajištění služeb potřebujeme v současné době 45 vozidel, takže využili jsme programu výzvy IROP, která je v rámci Evropské unie. Budou sloužit hlavně v terénních službách, aby se naši zaměstnanci dostali k potřebným. Naše působnost je široká, takže určitě některé auta půjdou do Rožnova pod Radoštěm. Činnost Charity připomenula výstava mapující pestrou a náročnou práci s klienty, sponzory, donátory a obcemi. V podvečer se římskokatolický kostel opět zaplnil do posledního místa. Tentokrát zněla kostelem duchovní hudba z cyklu Bacha na Mozarta. Jsme rádi, že se podařilo zorganizovat tento koncert, kde vystoupil 46. členy soubor Czech Ensemble Barok pod vedením pana Romana Válka a Terezy Válkové. V programu zazněly kantátové, oratorní, operní i symfonické tituly z období renesance, baroka a klasicismu. Soubor s programem vystupuje v celé republice. Jak se podařilo zajistit vystoupení ve Valašském Meziříčí? Vzhledem k tomu, že naší patronkou se stala paní Jana Janíková a pan Válek je její bratr, takže díky tady vlastně této spolupráci se nám podařilo domluvit tento dnešní koncert. Silné nákladní automobily, extrémně náročná trať. Ve Valašském Meziříčí Hrachovci se v sobotu 24. září uskutečnila Truck Trial Show. Jde o Truck Trialové závody, co se jezdí v České republice v rámci mistrovství České republiky. Dneska je to tady vlastně premiéra, protože je to tady poprvé. Je to nazvané Truck Trial Show, není to oficiální závod, ale je to závod mezi truck trialisty. A jestli se nám podaří, tak příští rok bychom chtěli je tady ten seriál vlastně v rámci mistrovství České republiky. 12 jezdců z celé republiky předvádělo své mistrovské umění, nad kterým se divákům tajil dech. Na trati se jezdci museli umět orientovat v terénu, projet stanovené sekce a umístěné branky. Trať rozdělená do 4 sekci a v každé sekci jsou určité branky postavené jako komisařema a ti komisaři potom hlídají, aby se ty branky projeli podle pravidel. Musí jezdit 2, někdy jsou i 3. Jo? Takže my jezdíme teď tady dneska třeba ve dvojku, ale třeba v závody jezdíme ještě s Markem Kocourkem, tak ten jezdí jako třetí v prostředku. Řidič řídí, já mu napovídám a Marek Kocourek dám fandí a tleska. Soutěžili vozy Praga, Lias V3S a Tatra. Na své si přišli i návštěvníci závodů. Pořadatelé pro ně připravili zajímavý doprovodný program.
Pro návštěvníky tady máme vlastně možnost svezení traktoriálovým vozidlem, jo, jak Tatrou 6x6, můžou si vybrat Tatru 8x8, jo, pak tady máme zapůjčené předváděcí stroje od firmy Mitrenga, jo, traktory, můžou se podívat. A tak to vypadala jízda trakem pohledem naší kameramanky. Diakonie Valašské Meziříčí uspořádala odbornou konferenci věnovanou zavádění principů paliativní péče v sociálních zařízeních. S touto problematikou má Meziříčská diakonie cenné zkušenosti v domově se zvláštním režimem. My jsme prošli dvouletým projektem právě díky podpoře nadačního fondu Abacus a jsme jeden z 15 domovů, který se nyní už po těch dvou letech intenzivně paliativní péči věnuje. Klienti, kteří jsou na domově, nemusí na ty poslední dny a okamžiky svého života, kdy už život jejich je naplněný, odjíždět narychlo do nemocnice a zůstávat tam mnohdy osamoceni. Takže jsme dokázali vytvořit vlastně podmínky i pro ně, aby v domově byli vlastně jako doma a mohli si splnit to přání jako většina lidí zemřít v domácím prostředí obklopení svými blízkými. V našem případě jsou to i pracovníci domova. Komunikujeme s rodinami, řekneme jim všechny ty možnosti a nestalo se nám ještě ani jednou, že by nechtěli paliativní péči, uvítali to. Na pravidelných poradách se setkává pečující personál s paliatrem. Společně probíráme klienty, o kterých si myslíme, že by tu naši paliativní péči mohli potřebovat. Pak se za nimi jdeme podívat a povídáme si s nimi o tom, jaké by byly jejich představy a dáváme tomu nějaký tvar, nějakou formu a nastavujeme ten plán paliativní péče. Stávající kapacita Meziříčského domova se zvláštním režimem je nedostačující. Žádostí o umístění je mnohem víc. Kdyby byl větší počet lůžek, tak by to bylo mnohem, mnohem lepší a myslím si, že paliativní péče tak nějak k tomu patří, takže je to ta dobrá tečka na závěr, kterou vlastně my děláme. Z pozice lékaře bych chtěla hodně ocenit právě personál domova se zvláštním režimem. Já jsem neskutečně pyšná na ty sestřičky a ošetřovatelky, jak velký kus cesty ušly, jak se naučili novým přístupům, komunikovat odvážně náročná témata. Konference se zúčastnilo 180 zájemců z celé republiky. Probíhal také online přenos. Konference přinesla pohled na péči o nevylečitelně nemocné v závěru života také z pozice lékařů paliativní ambulance, lůžkového i domácího hospice. Máme tady přítomné jak lékaře, tak zdravotní sestry, tak pracovníky ze sociálních služeb. Jsou vlastně napříč zařízeními, jak zdravotními, jsou tady lidé z nemocnic, tak z mobilní, třeba hospicové péče, ale také ze sociálních služeb, anebo jsou to manažeři, kteří se rozhodují, že právě v sociálních službách paliativní péči budou chtít zavádět. Konference se uskutečnila v rámci projektu Spolu až do konce, za podpory města Valašské Meziříčí a nadačního fondu Abacus. Dávejte pozor! 3, 2, 1, start! Neděle 9. října patřila ve Valašském Meziříčí běžcům. V areálu letního stadionu a přilehlého okolí se konal populární závod Cross Valmes. Na start se postavilo přes 190 závodníků. Původně to byl přespolní běh Valašským Meziříčím a pořádá se to už přes 50 let tady tyhle závody. Máme 19 kategorií, od těch úplně nejmenších beniaminků, kteří mají 3, 4, 5 let, až po seniory 60 let a výše. Nejmladší děti změřily síly na tratích 200 a 300 metrů. Žákovské kategorie běžely trasy od 750 do 2,5 tisíce metrů. Nejdelší tratě 5 a 10 kilometrů vyměřili pořadatelé dorosteneckým, juniorským a dospělým kategoriím. Organizátorem závodu je lyžařský oddíl tělovýchovné jednoty Valašské Meziříčí. Je nás tady poměrně hodně, my jako z oddílu nás tady 10, plus tady mám dalších asi 10 dobrovolníků, kteří nám pomáhají, že je to na všech pozicích nejnáročnější je ta registrace a pak už ten samotný průběh už většinou probíhá hladce, ale potřebujeme hodně. Všechno to jsou to dobrovolní pracovníci, kteří to dělají zcela nezištně a my jim děkujeme moc za tu pomoc.
5-kilometrovou trať zdolala mezi ženami nejrychleji teprve 15-letá Tereza Petrošová z SKM Valašské Mezříčí s časem 20 minut 17 sekund. V hlavním závodu běhu na 10 kilometrů sváděl od startu až do cíle souboj domácí Martin Holiš se startovním číslem 447 s rožnovským běžcem Václavem Bitalou s číslem 484. Z prvenství a času 33 minuty 55 vteřin se nakonec radoval Martin Holiš, který svého soupeře v cíli předběhl o 4 vteřiny. Závod se konal za značného zájmu veřejnosti. Letošní rekordní účast startujících znamená pro pořadatele závazek i do příštích let. My máme tenhle termín už tak nějak jako vyhlášený, takže vlastně je to takové finále přespolních běhů tady v regionu a my tu tradici budeme držet.